Ahoj lidi, tady je Michal, já vás vítám u hry Minecraft a tady máme jednoho spolu člověka, co jsme už natáčeli, můžeš pozdravit z pace. Ahoj já jsem Jirka, já jsem dalšího videa. Tak my jsme si připravili na to, že chceme zabít Enderdraka, jenomže my se na to nevyhrajeme, protože mu ukážu nové věci, abyste to viděli. Takže já to na chvilku střihnu a půjdeme mu je ukázat. Tak jo lidi, jsme tady. No a pojď za mnou, abych ti ukázal to novější vlastně. No jo. Jdeme dolů. No tak se tady musel trefit. Jdeme do výtahu. Tedy jo. Tak. A všiml jsi, co tady bylo a co tady už není? No asi... Čestky tady takhle byly. No byly, koukni se na to dřevo. Tady to nebylo. No byly tady dřeva, teda bylo tady dveře. No. Kam asi patřili? Ne. Nahoru třeba na tu obrovskou černou desku. Nevadí. Pojď se mnou do místnosti. Trošku jsem upravil moji XP farmu. Tam už nic není. No ale oni zase půjdou, a kde jsi? Já jsem ničil to dřevo. Nenič ho. Pojď se ale kouknout. Kam jdeš? Já myslím, že jsi šel do toho komandu. Nešel. To je mushroom, teleportni se na mě. Šup. Kdyby se mi to neseklo, tak možná jo. User space. Takže mink, no. No konečně. Koukej, tady jsem trošku změnil svoji farmu. Tady když půjdeš dolů, změnil jsem úplně všechno. A všechno ti šlo? Ano, všechno mi funguje. Tady to vypínám a zapínám, ale já to vždycky nechám otevřený, protože to sbírá a tam to vypínám. Jinak je to úplně všechno při starým. Pojď nahoru. A teďka. Půjdeme někam, kde se ti to bude líbit. Spat se. Můžeš mi říkat lůzre. Dobře, lůzre. Lidi, jenom vám řeknu jedno tajemství. Že to, co jsem já tady provedl, tak to nepozná nikdo. Čekám na tebe. No jo, už běží. Pozor, jsou tady pršlpejt, tady stačí to jen přeběhnout. Kdyby to nebyla vyčka, tak... Jak se tam dostala? Počkej, já to všechno... Hele, oni ničí pavouk. Ještě, že mu pomáhá aspoň. Já to vidím poprvé. Já to nevidím poprvé. Lidi, viděli jste něco takovýhleho? Já jo. Já jsem viděl, jak šel skeleton pro creeperovi. No nic, tak jdeme. Nevím, jak se tam vyčka dostala, za to se omlouvám. Tak, teďka uděláme jednu věc. Půjdeme do těch vrátek. Já první polezu. Tak můžeš. Tak, nemačkej na tohle tlačítko. Nechoď tam, jinak se teleportuješ dolů. Tady se to taky změnilo. Bylo tady obsidian, pokud si pamatujete. A to je se... obsidian. To není obsidian tady dole. Ne, to co je tady. Ale dole bylo. Jo. Takže si máš tady svoji komnatu, vezmi si pivo a mléko. Vem si hří pivo a mléko. To není pivo. Je, má, na, přešti si to. To je fire resistance. Ne, ona tam má být napsaný pivo. Jako je tam pivo braník, ale je to fire resistance, který ti dá na 8 minut. A mléko si vem. To je si vypní všechny efekty. Všechno to mi dá efekt. A vem si věci, které tady jsou. Jsou jen tvý. Máme úplně stejné věci. A co s tím pivem? A co s tou lahví? Vyhoď. Nech to tam v té česce. Máme úplně stejné věci. S tím bych si úplně nebyl taky jistý. No to teda máme. S tím jsem jistý úplně. Máme trident, meč, jablka si nešímejte lidi, protože ty jsem nějak záhadně dostal. A jsem rád, že tady s tebou natáčím, už to máš nasazený. Tak ty máš na výběr, že buď se teleportuješ, ale já tam doletím. Já se teleportnu pro jistotu. Do prdele, já zemřel. To jste neslyšel lidi. Já zemřel lidi. Tradickou smrtí, já tam rychle musím. Jdeš kokos. Já se to nemůžu.
Jak se ho povedlo? Normálně. Jako normální Čech. Ty, ale nevím, kudy má sem padal. Někam k vodě. Teď chestplate je zlatý. To nehledám. Někam jsem spadl a nechal své věci. Tady jsou, už je mám. Tak si je vezme mnou. Ale viděl jsem poprvé, že prostě na výčku vyšel pavouk. Já jsem viděl, jak šel ten, jak šel Warden proti drakovi. Vado. Na našem serveru s Honzou. Tak, my si jen vezmeme, nebo já si upravím prakticky věci. A jinak tady nic nemám, kromě chestplateu, který mi někam zmizel. A tridentu a poce. A ten trident, když hodím, tak se mi vrátí? Ne. To, jakmile začne déšť, tak začneš lítat tím tridentem. Jo, ale já myslím, tam není impaling, aha. Já to používám hlavně na létání. Tak. Víš, co bych to používal já? On je tam takový enchant, nevím, jak se jmenuje. Že když je bouřka a trefíš někoho, tak do něho zabít. Jo, to jsem koukal. Co říkáš na tuhle farmu? Díky, on to nejde. Jde to. No to nejde ani normálně jako házet. Ne, musíš počkat na déšť, protože to funguje jenom na vodu. Ale ne, že i tak by to mělo jít házet normálně. Tady to ale nejde. Jestli chceš, dám déšť a můžeš z toho hodit. Ne, dobrý. Nedávej déšť, kur. OK, tak jdeme. Já dneska budu chtít si kouknout na melouny. Melouny tu můžu nechat tím pádem. Prosím tě, vem vnitř je maso. Vem ho a dej ho do tamhletý na maso, jo? Co tam mám dát? Tady, jak je vevnitř uhlí v těch českách, teda maso. Seber ho a dej ho do těch palicích těch. Já něco tady musím udělat. To já nevím, kam ho dát. Tam, kde vlastně pálím věci. Jak jsme byli, tam se teleportovat. Pálovna? Ano. To jsi sem. Kaš, jo. Já myslím. A nekoukej sem. Na chvíli. Okay. Ne, jdem si srandu, můžeš, tam nic není. Tak, dneska půjdeme na... Ale mohl bych sem vidět, jak to funguje. Jako ten trident? Ne, tady to. To funguje na tom principu, pojď se podívat. Ti to všechno vysvětlím. Kam zmizely ty sazeníčky? Tak to nevím. Já se ptej, jo. Tady prostě jak sazeníčky melounu nebo čehokoliv. Já se. Jo, čehokoliv. Napojíš to vlastně takhle, tímhle tím způsobem. No a ona ti to pak sklízí samo. Pak dáš jenom tyhle ty čestky, hopry a ona ti tam jenom sklíží a máš tam spoustu toho. Tak to je pohoda. Pohoda to je škoda, že mi zajímají vesičanové. Když dáš na něm name tag, to jsem dával. Tak se ti nemůžou despawnout. To jsem dával. Tak tě někdo zabil. Ano. A vím taky kdo. Kdo? Nebudu ukazovat. A neříkej moje máma. To by byla blbý. Protože by ale stejnou mám. To vystřihneš. No, to nevím. Pojď do nedru. Čekám na tebe. Dneska musíme sehnat spoustu něco v nedru. Nemůžu najít, ale no počkej, já tam ještě nejsem. Tak, ne? Já se omlouvám lidi, já se jen napiju. Dobr. Když jsem ti říkal, že tam nejsem, tak si seber všechny věci. Tam já nevím, kam se spadnu. Běž dolů. Mám se vrátit. Ne, dobrý, já se tam najdu. Nějak. Jo, tady jsme vlastně na stromě. Dobrý. Tak co ty? Ale ty nebudeš mít žádný věci. Že ne. Víš co, já se vrátím. Trochu ti pomůžu. Ne, dobrý. Tak pojď. Teleportni se. Mám, jestli mi chybí meč. Tak to ti dám. Ne, dobrý, já si ho tady seberu. Já tady jsem hloupej, použil parkour. Tak počkej, bude trvat hodinu, půl hodiny. Takže. Pozor, nespadni. Kde jsi?
Říkej, že už jsi dole. Jo. Říkám, pozor, nespadni, ne. Tady jsou prasata, potřebujeme zabít co nejvíc prasat. Ne, v pohodě. Ne, to nejsou prasata. Tak je zničíme, ne? To běž. Nebo chceš si na něco tradovat? Asi, no je jiný, co bychom mohli, tak jsou ty, tak jsou enderpearly, abychom měli ender oči. Tak já ti dám zlato. Abychom měli ender oči a mohli najít celou stronghold. A tam najdeme portál do endu. Co pak? Nějak vám to nejde. Gold. Jak se snaží? Oni zabijou dřív sami sebe. 10. Pojď sem. Pomáš, že jsi dal 10 gold. Až mi dáš 10 gold. Dám ti 5. Tamhle to Enderman. Ne? Už jsem tam hodil. To je 5. Ano, každý máme 5. Jo. Krafťák. Já jsem chytrý, já si s tou udělám gold ingoty. Nejen sbírej. Na to si dám. Hele, jak to krásně sbírej. Netrefuj do nich. Oni trefujou mě. A já už vás mám dost. Když něco řeknu, tak to tak bude platit. Když tam jeho kamarády nemá. Traduj. Jo, dělaj. Má to mi moje zlato, takže. Tak se podíváme, ne? Tak co tu vidíme? Máme tu na ty. Ale já bych tak chtěl ty prasata. Už mu to sebereme. Ne? Nezaslouží si to. Tak já mu dám. Na, papej. Pak mu to seber. On si, on mi, počkám až vytradí všechno, normálně já tu počkám. Tak parkourista ze mě nebude. Mě, já na počítači tam trojblokový obsah. No to já nikdy, protože jak já to lidi natáčím. A mám prasátko. Tak já si jdu. Já si jdu zasoupeřit. Tak, masíčko. No nic. Tady nic není. No nic. Za chvilku budeme ale to. A je po mně. No nic, pojď sem, musíme to ukončit. Lidi, už to budeme ukončovat. Čau lidi, můj brácha byl tradit. Abyste věděli, proč mám ještě jeho tolik. No. Teda můj kámoš, nebrach, ale už mu tak říkám. Uteď. My jsme tak dobrý, my jsme tak počkej, my jsme si, já dávám, ty mi dáváš torc. No. Ty jaký? Vlastně ty jsi odolnej proti ohni, jako já. Jo. No nevadí. Jsme na tom stejně. Stejně. Pojď, kde seš? Proč si zapálíme oheň? Fajn, respektem. Já lítám. Já už jsem dole. A já asi padám. Yeah. Takže jak je noc, tak... padá, přejde si něco, padá hvězda. Já ti mám, přejde si něco. Já jsem se ztratil, ne, nestratil. Lidi, jedeme dolů. No nic lidi, my už se budeme muset rozloučit. Bohužel. Takže chvilku tak jo lidi, tady už bych to ukončil, děkuji, že jste se koukali, dejte odběr, like a zvoneček, nezapomeňte sdílet tohoto video, tady se s váma loučím a loučí se s váma i. Čau, já jsem Loserspace, dejte mi odběr, děkuji, loučíme se s váma, nazdar. A jeho kanál budete mít v popisku videa, jo, takže se když tak na ní mrkněte, je to, má tam dobrý videa docela. Jo, jo. Tak jo, tak já se tady s váma loučím a ahoj. Tak nic, já jsem ještě.